Sprytný prasák. Jde na to. Nevím, jestli to mám dobře, asi ne. Jo, já nevím to. Nějaký vždycky byla ze začátku zima, ale pak to nebylo hit až. No. Já to nějak nevěřím, to bude. Honzo, ty máš taky takovou, ne, kameru? Ty to tak je dobře. Co? Pojď natočit profesionální video Honzovi. Dobrý, jestli natočí profesionální video každý. Tak, už můžete, šefe. Radši se otočit, jo? A dělat, že to nešlo? No, jdem do toho. Tady ještě Adem. Fakt? To není kousek, to bude ti zima. To bude ti zima, fakt ne. Pak říkáte, ale on mě ani jednou nevyfotil na vodě. Já bych to pobíru bez těch liší normálně. Podrž se, jako. Nezarej se. Já mám malinkou přílu, vše nohy dolí. No už ne, viď? Tak si tahuj. Hele, ty musíš dostat ty lyže od rozjet pod sebou. Ne, aby ti to vytáhlo ty kotníky z těch bod. Takže zepřít se tomu, sadek tlačit, dopad papy do lyže. Nemusíš ho mít úplně ten dřep tak hluboký. Stačí, když jdeš fakt takhle. Tohle mi stačí. A takhle si do mě opřeje, kdyby to vůbec zjet. Ale to upřu. Já to upřu do tebe, že jo? Ale ty uděláš to, že takhle na tam ležel, tady na tom mole. Zpěvně, když jsi zpěv takhle. Ale nejlepší, ze 7 třeba. Nebo při se do mě. Neboj se do mě. Teď mu zatáhni. Já zatáhni mu na ostro. No, to je ono. A takhle jedeš, ještě mu tam. A v tomhle odjíždíš, jo, vůbec se nezvedá. Víš ho nabít. Jestli dál. Jedem. Ale on to projede, on se nevzdá. Vrchní přepalovač jde na to. Dobrý jo. Udělám s těma, že vždycky za vestu. A takový ten pak zatáhne, tak já to vždycky stáhnu a tou pravou rukou šoupnu a točím Honzu. Jo. Ten trošku Natáčíš, jo? Zase je. No jo, to je dost. Můžete klidně natáčet, že tam je velká karta. Divoká karta. Hele, a víš co potřebujeme? Úsměv v první řadě. Jo, to je ono. Tak pojď. No, tady za teres to vypadá. Ale prdláč. Teď už to bude dobrý. Ty skáčeš malíšem. Za mě neběhej nohama, mám vyšlápneš nohama. Přesně tam, prosím tě. Dobrý? Když ty kolano, když ty natáhne, Honza! Padáš na sloupu teda, jo. Padám na sloupku právě. Posaď, děkujem vás. Neboj se, to jenom očekává. Sladkej, šefíček. Tak ty polevák už je další, jo. Asi tam vosa chodí. Dáš tak, jo, pojedu ti fakt pomaličku. To ty jsi krásné. Sadě, ty už máte
Natočeno, Honzo. To udělal chybu, ten měl nabrotežený nohy. Já jsem koukal na to, já nevím. No, na to, že nejsi no. Ty jsi zaklonil, nezaklonit no. To je dolů. To je špatně. Jak pínička, ale. Zkus udržet podře. Do té doby, než se to narovná úplně. Přesně tak, ty si zvykneš. Pak už jenom zkoušíš. A nepokrčit ruce, za žádnou cenu nepokrčit ruce. Pojď, máš to kousek. Co? Víc mokré už být nemůžu. No, přesně tak. Táta to zná. Ej, Tomáši, divočákovali. A je na prvně pečená ledina. Já třeba Páťovi, včera, jsem mu řekl, když ho budu vytahovat z vody, nebo chce jezdit na břiše, takže musí jezdit krát takovou backroll, aby se ho naučil. A udělal ho. No, on vyletí ten bod. A tady chvíli, kdy se jakože přetáčí, když ta chvíle, že když skáče levýho, že jo, tak on vyletí. No, on se zaklonil se. Chyták ruce, to je No, špatně. zaklonil se. Dostal to tělo, tak on vyletí a z toho, když se podívá na vodu. A opět vidíš, jak vyletěl toho vzduchu, 2 metry nad vodou. A takhle se zastaví. A jak jo, prostě tu ruku, už nikdo se Taky spadlo, ale taky nemoc. taky se třeba někdo